Rád bych vám představil svůj nový produkt Herbooster by Thomas Arso. Je to jediný český produkt na českém trhu, který obsahuje astaxantin. Pojďme se podívat na jeho výrobu a co to astaxantin vůbec znamená. Astaxantin je látka budoucnosti, která se zejména prosazuje v Americe v beauty segmentu a proto jsme se rozhodli uvést na český trh. Vyzkoušel jsem u nás i v zahraničí celou řadu produktů, které mě měly přesvědčit o tom, že by vlastně měly růst kvalitnější, zdravější a lesklejší. Žádný mě však nepřesvědčil natolik, abych ho dlouhodobě používal a neviděl jsem žádné výsledky. O látce astaxantin jsem hodně slyšel v zahraničí. Produkty s kvalitním astaxantinem jsou ale však stále celosvětově těžko dostupné. Možná vás překvapí, že nejkvalitnější astaxantin se vyrábí zde v České republice. A to byl krůček k tomu vyvinout tento revoluční produkt s obsahem této unikátní látky. Astaxantin je nejsilnější antioxidant na světě. Je 6000x silnější než vitamin C, 800x silnější než koenzym Q10, 500x silnější než vitamin E, a to není všechno. Je to zkrátka látka budoucnosti. Chcete zastavit vypadávání vlasů, mít je zdravější a krásnější, mít rozzářenější a krásnější pleť? Právě pro vás jsem vyvinul tento produkt.